Je tomu již 70 let, co byl založen volejbalový oddíl TJ Lokomotiva Břeclav. Od té doby, to je od roku 1954, udržuje tradici volejbalu v Břeclavi. Členové oddílu v čele s předsedou panem Ivanem Rylichem se rozhodli, že toto výročí, jak se patří, oslaví a zároveň se poděkuje všem významným osobnostem historie i současnosti, generálnímu partnerovi společnosti FOSFA AS i všem partnerům a také významným odchovancům oddílu. My jsme se tady dneska sešli, aby jsme společně s našimi partnery, s našimi hráčkami, hráči, rodiči a vůbec všemi, kteří nás podporují, společně oslavili 70. výročí vzniku volejbalového oddílu Lokomotiva FOSFA Břeclav. K tomuto jsme si pozvali i dámy, i pány z dřívějších let, to znamená, můžeme tady vidět i v podstatě z 60. let, 70. let, prostě volejbalistky, které se zúčastnili soutěží na této palubovce. Připravili jsme několik bloků, začneme, tak jak by se asi mělo, programem z historie. Na to bude navazovat blok o našich partnerech. Jako třetí blok představíme naši současnost, všechny naše družstva, všechny trenéry. Čtvrtým blokem bude speciální blok, bude to blok Fair Play, který připravila FOSFA Sport, projekt FOSFA Sport, a v podstatě na tento bude navazovat poslední blok, kde budeme chtět představit všechny naše významné odchovance, takže budou tam i nějaké malé překvapení, takže se určitě máme na co těšit. Program byl doplňován také projekcí z historie a záznamy největších úspěchů volejbalového oddílu za dobu jeho působení. V každém bloku bylo poděkováno řadě osobností, které jsou úzce spjaty s volejbalem a s Lokomotivou FOSFA Břeclav. V rámci slavnostního večera byly představeny také nové dresy oddílu. Společnost FOSFA nám zakoupila tyto dresy, celou sadu, nebo několik sad dresů, a představíme formou jak vizualizace, tak formou ukázky a máme k tomu připravený takový videoklip, v podstatě od toho, jak nám dojeli ty dresy zásilkou, vyložené balíky byly před naší budovou, před naší sportovní halou. Holky se postupně naoblíkaly a potom běhnou do haly. Kolik členů má k dnešnímu dni váš volejbalový oddíl? K dnešnímu dni máme 280 členů, ale některé ještě nemáme úplně jako zaevidované, protože nám začal nový školní rok a v podstatě v našich přípravkách máme ještě pořád děti, které v podstatě přichází, takže ty ještě nemáme evidované, takže si myslím, že se budeme blížit někde k 300 členům. To vypadá, že když je tolik členů, tak je třeba i spousta trenérů. Nemáte problém třeba s trenéry, máte dostatek trenérů? Tak trenérů si samozřejmě moc vážíme, čím větší počet, tím lepší, ale zatím se nám to nějakým způsobem daří nějakým způsobem zajistit. Divácky velmi zajímavá byla ukázka tréninku a hry volejbalových týmů minivolejbalu a kadetek. Trenérky paní Jana Zikmundová a Ivona Pospíšilová doplnily ukázky také popisem hry s přiblížením pravidel volejbalu. V podstatě zelený volejbal už je pomalu takový finální, tam už se hrají veškeré. Bez podpory města Břeclavy by se samozřejmě žádný sport neobešel. Slavnostnímu večeru byli přítomní také místostarosta Břeclavy pan Milan Klim společně se starostou Břeclavy panem Svatoplukem Pěčkem. Jaký přínos má sport pro město? Pane starosto, co říkáte na to, že tady vidíte tolik dětí? No, já jsem z toho nadšený, je to perfektní, tolik mladých jako lidí, co jsou odhodlaní jako sportovat a nadšení sportovat. Bez shodou okolností nedávno v televizi jsem viděl takovou dost vážnou debatu o tom, že asi 40% mládeže je obézních a že neradi sportují, tak jsem rád, že tady vidím aspoň v Břeclaví, že se to netýká aspoň podle toho. Jo, protože kromě tady těch mladých volejbalistů, tak vidím, jak u nás je plno, i sám mám vnuka, ten zas hraje hokej, plno mladých fotbalistů, takže vidím, že to není tak špatné. Jak významný je volejbalový oddíl pro město Břeclav? Já si myslím, jak jiné oddíly, tak i volejbalový, a je tam určitá tradice. Jo, je to kulaté výročí 70 let, dokonce je o rok starší než já, ten volejbalový oddíl, a to už je co říct, a myslím si, že když doteďka i vychovávali tolik generace jako mládeže, takže je tam záruka minimálně do dalších 70 let, že nám budou vyrůstat mladí úspěšní sportovci. Generálním partnerem volejbalového oddílu je společnost FOSFA AS, která se v rámci projektu FOSFA Sport a Fair Play rozhodla významně mladé sportovce podporovat. Více nám prozradil generální ředitel společnosti FOSFA AS pan Ivan Baťka. Volejbal byl vlastně první sport, který my jsme začali podporovat právě díky osobnosti pana Rylicha a toho, jak vlastně ten volejbal
on spolu se svým týmem vede a rozvíjí. Mně to prostě se velice líbilo. Takže nejdřív to partnerství vzniklo právě okolo volejbalu a následně vlastně se vytvořila vůbec ta idea Fosfa Sport. Ten důvod, proč jsme se rozhodli samozřejmě dětské sporty podporovat, je ten, že dnešní mládež to má těžší než my. My jsme prostě vzali tašku, hodili jsme ji do kouta, šli jsme hrát fotbal, ale neměli jsme tolik lákadel, jako mají oni. A já samozřejmě mám 3 děti, takže vím, jak to je. A samozřejmě ten sport je skvělý způsob, jak ty děti odvíst od toho počítače. Já jsem to zkoušel nejdřív zákazama, různýma příkazama. To samozřejmě nefungovalo, tak jsem si uvědomil, že vlastně jediný způsob, jak ty děti jak si z toho virtuálního světa dostat, protože ten virtuální svět mimochodem samozřejmě bude součást jejich života, tak je právě prostřednictvím toho sportu. A myslím si, že sport samozřejmě vede i k podpoře růstu osobnosti člověka a mladého člověka, o což nám tady určitě hodně jde. Vy jste i tvůrcem projektu Fair Play. Můžete v krátkosti představit, o co se jedná? Ten Fair Play nás vlastně napadl v rámci toho našeho partnerství s Českým olympijským výborem, kdy jsme se rozhodli a teď jsme vlastně překvapení, že jsme dostali potvrzení, že jsme vlastně první v historii olympiády, kdo tímto způsobem odeslal děti na tu olympiádu a ten náš motiv byl, že jsme chtěli tu olympijskou myšlenku a to fair play vrátit k tomu sportu a do té společnosti, protože si myslíme, že to je něco, co samozřejmě tu společnost posune dál a víceméně to je odrazem takových hodnot naší společnosti, naší firmy, které také se snažím prosazovat v tom reálném životě. Volejbalovou tváří Fair Play Fosfa Sport byla hráčka Veronika Vašíčková, která se podělila o zážitky z olympiády v Paříži a poděkovala za tuto příležitost. Prostřednictvím videomedailonků Magdalény Bukovské, Daniela Fabikoviče či Richarda Stružky se celá hala přesunula také do zahraničí za významnými odchovanci volejbalového oddílu. Mohou být také motivací pro další generace, kam se hráči i hráčky mohou svou pílí, zásadovostí, tréninkem a láskou ke sportu dopracovat. Velkou zásluhu na tomto mají hlavně rodiče, které děti ke sportu vedou a podporují je. Komu dále patří velké poděkování? Tak samozřejmě našim partnerům, vedení města, samozřejmě trenérům, jejich partnerkám, určitě všem divákům, v podstatě i hráčům, hráčkám, protože tím, že vlastně se snaží s námi sportovat, tak určitě jako toto táhne nějaké další kamarády. Když jsem si teďka vzpomněl, tak určitě i základním školám, protože spolupráce se základními školami je pro nás velice důležitá, protože pokud můžeme pracovat v našich kroužcích na základních školách, tak se dostaneme k těm dětem blíž a v podstatě je to taková snažší cesta, jak je pro náš sport získat. A tak přijďte někdy na halu Lokomotiva Břeclav fandit všem malým i velkým volejbalistkám a volejbalistům a podpořit tak jejich snahu stát se lepšími na těle i duchu.